Turnaj světových šampionů. Finále jedinečné reality show. Šampioni světových organizací. Vynechal jsem asi rok a půl kvůli zranění kolena. Teraz můžem skutečně si porovnat sílu a či jsem naozaj dobrý v tomto športě, alebo ne. A teraz se to zjistí. Miláček domácího publika. Myslím si, že jsem na tom líp zápasově, jako, že jsem lepší postojář, že jsem lepší wrestler a že jsem lepší na zemi. Od toho zranění to vlastně byl jeden jediný moment a cíl, který jsem mal, takže jsem si to představoval stále a chvála Bohu, že to za chvíločku už přijde. Zápas, který chtějí všichni vidět. Kdo získá pás šampiona OKTAGONu? Ideme rozdávať také bomby, že na to nedá sa ani pripravovať. Strašne ten opas chci a utvárenie ho budu mít. OKTAGON 10. 17. listopadu O2 Arena.